Podvozek Four Control se čtyřmi řízenými koly řídí úhel zatočení zadních kol. Renault je jediný výrobce, který nabízí podobný systém ve výbavě crossoveru. Přesnost řízení a stabilita zvyšuje na silnici, zvyšuje vaši radost z projíždění po sobě následujících zatáček. Ve městě nabízí podvozek Four Control jedinečnou manipulaci při nízké rychlosti a průměr otáčení, který z vozidla dělá jedničku v této kategorii.